Milí rodiče, chcete mít jistotu, že je vaše dítě v bezpečí, ale přitom mu dopřát dostatek důvěry a svobody? Nová generace chytrých dětských hodinek Clocky Star má vše, co k tomu potřebujete. Díky kombinaci GPS, BTS a Wi-Fi lokalizace uvidíte vždy přesnou polohu vašeho dítěte v naší české aplikaci Findy Kids. Aplikace je kompletně v češtině, je bez reklam a bez dalších zbytečností. Komunikovat s dětmi můžete hned několika způsoby. Za prvé volání. To probíhá zabezpečeně přes českou ústřednu. Dítěti se tak dovolají jen ti, které sami schválíte, takže žádní podvodníci ani prodejci hrnců. Hlasové zprávy. Dítě může posílat hlasovky každému rodiči zvlášť nebo všem v rámci rodinného chatu. Na hodinky lze dokonce posílat i textové zprávy a děti na ně můžou reagovat emoji. Pokud je dítě v nesnázích, máme tu SOS tlačítko. Kromě okamžitého vytočení 3 členů rodiny přijde každému také upozornění, že se něco děje a aktuální polohu hodinek. Kloky jsou tu pro bezpečí dětí. Nejsou hračka a nemají přístup k sociálním sítím. Je to každodenní pomocník pro děti, kterým ještě nechcete dávat telefon. Díky nim se mohou soustředit na to, co je opravdu důležité. Školní režim navíc zajistí, že hodinky nebudou rušit při hodině. Kloky vám šetří čas. Stačí jen vybalit, zapnout a ihned fungují. Tarify si volíte jednoduše v rodičovské mobilní aplikaci. Do hodinek nelze vložit vlastní SIM karta, vy tak nemusíte běhat po operátorech a zahánět ty nejlevnější možný tarify. Od nás máte ten nejlevnější na trhu přímo pro potřebu dětských chytrých hodinek. Hodinky mají i další funkce, a to třeba měření tepu, krokoměr, pouštění hudby, fotoaparát i video, stopky, záznam zvuku a 10+ vyzvánění. Díky jedinečné funkci automatického nočního vypínání, odolné konstrukci z Gorilla Glass a voděodolností IP68 zvládnou Clocky Star i náročné dětské mise a bez nabití vydrží až 3 dny. PS, jsme česká firma a poskytujeme plnou podporu v češtině. Pokud budete potřebovat poradit nebo budete mít jakýkoliv problém, stačí se na nás obrátit. Ve štychu vás nenecháme. Tak šup, vyberte barvu, objednejte kloky ještě dnes a zůstaňte s dětmi ve spojení.